jiné levice místní umělkyně, paní Tornérovou. Slyšte, přátelé, arizonská odrodová slova! Bude méně divoký, když naplníte své sklenky pramenitou vodou nebo čerstvým narojeným mlékem. Právě naopak, zdáte-li se alkoholu, bude vaše mužka ještě kusnější. Rukla se pistolníku, myslíte, že pár měla vaše nemám pravdu, tatíčku. A prosím, synku, něco ošetří. Pololokovy limonády.
musíte být limonádový Joel. Přesně tak. A mám takový dojem, pistolníků. Sympatický, stárnoucí gentleman očekávají vaši omluvu. Bude nejlépe, když před nimi pokleknete na svá špinavá děravá kolena a nazvete se špinavým kojotem. Počítám do 3 a potom promluvíme s Miss and Tesson. Které jsou zavěšeny proklatění. Přesně tak, madam. 1, 2, 3. Jsou tu dámy, pistolníku. Díky šlechetný zachránče. Já jsem myslel, že to je má dcera, Vinný. A mě... A já jsem tornádo, umělkyně, arizonská půlnice. A mě říkají limonádový Joel. Jo. Žádal jsem sklenici kolalokově limonády. Nevedeme limonádovou kolaloku tady vůbec žádnou. Tedy dohle, abych si posloužil z vlastních zásob. Díky, pane Kolaloku! Sešli pistolníkem býti, musíš Kolaloku býti. Ale teď už musí. Daruji úkaz za 2 vagóny této drahocenné techniky. Sana! Arizona! Arizona, hip hip! Adios, přátelé! Adios! Něco tak hroznýho jsem ještě neviděl. A kam odešel on, mého srdce šampion? A já sním, že budu snít a že ho celou láskou sním. Já toužím po tobě. Buenos días, muchachos. Y muchachas. Dovolte, abych se vám představil. Jsem padouch. Starý, unavený padouch, který si přišel zapadouchovat do svého rodného. Doufám, že si zde i dobře pochopil. Co to tady smrdí? On smrdí, ale bude se nám ještě hodit. Oj. Tak tohle jsem ještě nevěděl ani.
Kakaová skvrna velikosti mexického dolaru. Kakaová skvrna velikosti mexického dolaru. Dagu! Horáci! Dagu! Horáci! Kde jsou ty doby, kdy jsme spolu nafukovali žabičkám prdelky až praskaly, Kdy jsme žrali šneky, rozřezávali slimáky vejpů čůrali babičkám do zavařovače. a oni to jedli, my jsme byli tak krásně odporní. A pamatuješ, jak nás potrkal srnec? A toho sprostýho doktora, jak jsme hráli. My jsme byli skvělí a vydrželo nám to až do státí. Ovšem, koukám ty starý křestýši. Máš tu nějak, řekl bych, téměř prázdno. Co se děje? Zatraceně těžká konkurence. Dovol tedy, bratře, abych ti nabídl svoji bratrskou pomoc. Horáci! Dagu! Horáci! Dagu! Horáci! Dagu! Nikdo mi neporadí. A ví někdo z vás aspoň, jakou řečí šerif mluví, já teda ne.
tvoj cizinček kolalkově limonádě. Pane překladatel. Yes! Řekl jsem fuj kolalkově limonádě. Šílenec! Komunista! Vajno! Anarchista! Nikoliv. Ani to, ani ono. Nýbrž. Hogo. Hogo. Hledaný ve 25 státech Unie, 4 demokracií, 5 diktaturách a 1 monarchii. Zamčený ve Stetson City. Rychle zase jste vyhráli do trapné. No a je mi tady do dobře vykonané práci někdy něco pořádného pití? Myslíte, kolalkovou limonádu? Nikoliv. Myslím tím samozřejmě trinkovaš. Alkohol nepodáváme. Škoda. Podávaný malý dárek neškodí v jakémkoliv množství. Děti, viděli jste ji? Mé srdce je zasaženo střelou amorovou. To by se to znělo. Kde zhojím svůj bol? Jedině v Trigger whisky salonu. Kde najdu společnost pravých a skvělých mužů? No baže tam jste. Muže, budu do Triggersky salonu. A já pospíchám na hřbitov. Doufám, že si k stáru pořádně zaprzním.
samozřejmě až po řádných oddacích. Matičko. To víš, že budeš jeho křepeličko, matičko, laňko, kozičko, husičko, štěkličko, robuška je nafoukla.
Vlhlévky, nevidíš, a chvějící se rámě. Přiviň ho sobě blíž a pleň mě pro mě za mě. Jsem zary stopy travých nechtů, má pověst, Bože rozbože. Černá jako škopek dechtu. Pál! Nepál! Nepál! Pál! Nepál! Pál! Nepál! Děkuji. Pál! To stačím sám. Jak jsem říkal, že se vrátím a nebudu sám. Se mnou přijde záchod. Totiž, kolal, to je zákon. Škoda pro tebe olova, šejdíři. Ano, prosím. A přátelé, dobro opět zvítězilo nad zem, lží a nenávistí. A zásluhou čeho? Můj Bože, ta se loká, tahle ta morská polárka. Sestry z tenhle sody, nízko u boku, a zem kola loku. Není mi třeba soli a chleba, není mi třeba krásný žen. Mým denním chlebem, mým sedmým nebem, zůstane kola loka jen. Čím je ryb voda, čím je co já vím, čím je rychle zóna a čím je pastý. Tím je ti sloka, tím brány tím, rovně kola loka, tím brány tím, rovně kola loka. Kola loka! To snad není možný, šéfe, viděl jste to? Ve místo. Pořád smrdí. Jednou se nám může hodit. Musíme toho zmetka zabít. Čemu musí zemřít? Vláda. Je nás totiž víc. Mluv. Dovol, bratře, abych ti představil Gustav Kid. Jarouš Kid, Píše Kid. A tady ten opičák by nám taky mohl pomoct. Smrdí, ale nebyl drahý. To je hlavní, že nebyl drahej, smrdil.
jaký úžasný pejsek. Broučivý. Ať se probíjí. Vezmu toho do náruče, ať se neunaví. Konečně má jeden bod. Miláčku, to je dneska krásný den. Krásný. Sluníčko svítí, že? To je krásný. To není špatný nápad. Pak, lásko, za chvilku jsem u tebe. Pak. Dobrý den. Tak krátko. Táhni zpratku! Hej, se na tebe! Dobrý muži, mohu vás převést? Ještě milostivá. Vám to Milostivá oplatí. ještě ne. Ještě ne. A dvakrát vám to oplatí. Pak, když mě dovedete do trýkrviškyváru. Do trýkrvisky páru. Do trýkrviškyváru. Zajisté se dítě ptáky, co stařici jako já bude pohledávat v tom vyštělém pajzu. Jsem totiž chudý levistian. Život mě donutil. Levistian. Nuže. Pohovka. Ale to jsem přece já. Ale bude nejlépe, když mě zavedete Já vás pianu. Ale vy nebojte, já žádná nevidím. jste velký umělec. Myšlíte, Posaďte se, posaďte se. myšlíte, velký umělec, komorní a... Jste velký umělec. Býval jsem býval, ale po šilhávání do karet mých spoluhráčů po pustých pajzlech mě připravilo o zbytek. A potom? A potom božská Gwendolín, to není ona. Tady ji mám mršku, já ji vlastně nevidím. Božská Gwendolín neunesla milencovou pustatu a šadla. A šadla. A potom? Až Potom? ušadla. Že já řekl mi paní doktor, je to snímač náhnutí, zítra bude její tělo prostě radle přikrytý. Zítra bude na zbytově 9 děvčat, 9 děvčat jako květ, ale skrchova je vošu, se jich potom vrátí zpět. Se mnou se zhroutím celý svět, teď už je mi všechno šmajfu, teď už můžu štěpenět. Jak jste trpěl? Až ti svatné paraple, to bude legrace. To bude teda furus, to zkrátka senzace. Teda do rakve chci šaket a zlatý prsteny, aby vyštafírovali moje tělo studen. Ten luxus, ten je nutný, aby pán Čův pochopil, jak velký byl sekáč a jak dlouho jsem si žil. Ten furus se jen tenkrát jodom opravdu vydaří, až mě rakev ponesou 4
4 těžký odkazy. A že jsem celý život tropil samou nestopu, tak holky zvyngl tak bloudně šoupnou do rovu. Tak jsem tam skončil. Ten srdcerivnej blues, který je tak hrozně smutnej, jako funérácký vůz. Jak jste trpěl? Trpěl jsem, ale vy jste proplakala, milé dítě, celý kapesník jste si pomočila. Jen promočila jsem tě. Mohu vám nabídnout svůj? Jen si šňupni, Jelenko! Kam pak? Jaký pak tam pak, panáčku? Je mi do toho velmi mnoho. Jsem totiž snoubencem slečny Winifred Goodmanové, na jméno je Limonádový Joe. Doktor Quartz, rodinný lékař. Co se stalo, slečně? Ale napařila se. Není možné, nenávidí kořálku. To byste se divil, panáčku. Pijete naturák a tuhle si šťupla i éteru, jen si čuchnete. Ale již tady nezaclánějte. Ošetří mi ve své ordinaci. A vy si zatím jenom sundejte klobouk. Malá eskamota. Výměna hůlky za zvací dopis. Odličte se, prosím, ještě závěk. Nechápu. Co se to stalo? Co to mám na krku? Co to mám na zádech? Limonádový Joe. Víš, jak se loví? To nevím. Tak já to teda povím. Dnes o půlnoci Joe v údolí mrtvého muže bude tam též vaše snoubenka, která se téže noci stane říčkou mé zvrhlosti. Doufám, že mi přijdete blahopřát. Váš doktor Quartz alias Bobo. Noci jsou chladné. Cože? Noci jsou chladné. Noci jsou chladné. Jsou. To abych si vzal teplé spodní prádlo. Večer jsme čuli o báru, srkali černý kafe
říkali jsme si, jak asi má se tím zálepe. Najednou velikára rozbila lucernu a lánu celičkým pánu nasala egyptská. Ve dveřích postava stála a že se hned dohledil a bylo každému jasný, že to je nějaký důvod. Santa Fe zrovna v ten moment povídám jen, co o tom vím. Asi když oknem bral a to nakoupil nebohej. La la la, la la la. Slyšíte? Někdo jede? Kyti! Někdo jede? Slyšíte, kyti? Už je pozdě, bytovci! Milosti má, nezlobte se! To asi bude... To bude omyl. Pánové, přijela jsem se podívat, kde ho budete mučit. Budeme tady! Opravdu nehostinná místa hned vedle hřbitov. Úžasné. Tady máme krásné vnadidlo. Tak si to představuju. A potom se ještě dáme vyfotit. Pánové, výborně, výborně, ale pozor. Co vám posílám? Tak. Kola loková limonáda. Nenechte se míry, příteli. Napijte se. To je hezky. To je to hezky. Moje si moje hezky. Pomalu, pomalu, ještě nemáme vyhráno. Teď mě hnedka řekněte, jak ho budete mučit. Pochopitelně ruce vzhůru. Aha, madam. Ráz vás vidím. A jsem tady opravdu nečekal. A když jste tady, odeberte pánu kuchačky. Miláčku, už jsem tady. Už jsem s tebou. Jak milá pozornost. Sešli pistolníkem býti, musíš kolaloku píti. Ty ho přece miluješ. A teď, panáčku, bude mučit. A mučeníčko, to je moje potěšení. To je naše potěšení, tak si to A rád bych vám představil své spolupracovníky. Hrozný Gustav Tit. Ukaž, co umíš. Ha! Ještě hroznější Jarda Tit. A nejhroznější ze všech
A já vám odpustil. Proto se šest nádivá. Nádivá! Pomalovaný. Taková nervová krize. Ještě mi řekni, že Kolaloka je břečka. Nikdy! Kolaloka je břečka. Smrdu tvýho posumé! Řekni to ještě jednou. Smrdu tvý tuplovanýho posumé! Pánové, dílo je takřka dokonáno. Pojďte, vyklubíme se. Hezky, vedle sebe, pan Gripo, pan Gustavky. Já taky výborně. Tak, pozor. Vyhradí ptáček. So far, Trpím, ale přeci vám žehnám. Děti moje vyštěte. Káne! A co udělá ta? Otče, neopakujte se, Vinny už je lepší. I ona usiluje o lepší Arizonu. Hodlám otevřít vykřičený dům, kde by se podávala pouze To kola. velmi bohulibý úmysl, teda opravdu to žehnám, teda. Milostivá paní, teda opravdu. Nebo slečno, teda. Ještě slečna. Ale teď už musíme. Bitva ještě není obojována. Závěť. Ty jsi syn? Ano, jsem jediný dědic. Jediný univerzální. Šel nebo bohudík, nevím. Měl jsem bratry a sestry, ale ty, když s mými rodiči cestovali spolu s osadníky na americký středozápad, přepadl je vítr. Silnější vítr, snad uragán, orkán, tajfun nebo co já nevím. Všechny mé bratry a sestry odfoukl. A vy jste nebyl odfouknut? Ještě jsem se nenarodil. Ale teď už musím. Bitva! Neodcházejte. Na mě čeká bitva! Adios. Počkejte, Káčku, to mi musíte ještě vysvětlit tohleto teda. Musíte být šťastná. Jsem šťastná. Zajdu na hřbitov, na hrob paní matky. Musím jí tolik toho vyprávět. To chápu. Mohu vás doprovodit. Rád. Drahá matičko, stanu se ženuškou, synáčka, továrničková. Šťastná žena. Matičko. Drahá rozumíte, já si za ňou trochu toho smutečního hřbitovníka chtít. Papa. Matičko. Jsem tolik šťastná. Tak moc. Si to maluješ, křepeličko. Konečně nadešel můj čas. Takzvaný čas P. Čas przdit. Hnusný chlípek!
Co jsi to učinil? A taková má, malý bratře. Až bratře přec netvorem. Volga! Ubohé děvče, již si do tornádoval. Dobré odpoledne. Tebe taky, Žebrinko. Promiň, miláčku, trošku jsem se opozdil. Kde jsi byl? Snad Podívej, jistě chápeš. co se stalo. Bože, plná apokalypsa. Podívej, co vidíš? Kakaová skvrna velikosti mexického dolaru. Co vidíš? Kakaovou skvrnu velikosti mexického dolaru. Je to možné? Kakaová skvrna velikosti To mexického znamená Žeda, Lů, sestra, bratr. sestra, bratr. Já jsem bož. To snad není možný. Taková skvrna velikosti mexického dolaru. Červená, černá. Toť bratr. Jak to vypadáš? Ale trochu jsem se opozdil. Ale jen taková jemná banalita. Dvojitý průstřel srdce, ledvin. Ale na to stačí jediná kapka. Přátelé, rámní šoky kuří oka, vše vylečí kolalota. Tisíce několik dopisů. Ano, přátelé. Tatínku! Lů. Tatínku, toť ona. Pojď na má prsa, děvčo. Jak dojemné, skoro mám chuť přestat být padouchem, karamba. A takhle, synu. Náš podnik potřebuje talenty všeho. Sestro. A proto... Nepoznal jsem tě, ale o to rád tě rád budu. A proto... Dědečku. Padouk nebo hrdina?
Ještě se na to jednu kazetu. Všechno dopadlo úplně jinak samozřejmě. Tě 100%. Neměla. Jo, já jsem tě poznala. Ne, ale fakt skvělý. Januško, překonal se. Ale jsem platila bych trénu, když chceš. Dobrý. Chtěla